dans les bourgeons. Vezměte, já to čekám celou ráno na tohle. Tak prostě, vezměte. No, to je, tady nechci žádný rozdružové. Nějaký bordel, ne, tady udělám. Já mám tak jako Kamila tvé, víš co tvé, jako srda to tvé, hrají to. Já to tady zachráním. Konec. Tyva, jak to je. To pro jak tady vypadlo, vlastně nějaký hodní hoši tady odpízej. Takže ještě ne. Sušák, vole, naručil na pánský, takže letilo tam vůbec není čo, ať tam jenom dráty se stíl. To je jedno. To je minimum, chápeš, žádný stůl, žádný židle rozbití, no. Čekali tady byla ta zvuka rozbití a zvuka. Vidno. Tady všechno zvedené, jo, tohle. Thank you.
nepracuju, abych měl nějaké. Ale jdeme někam na oběd a koukat na video. Ne? Já jsem ty vole, to je natáčí. Zítra asi já to umím. Co? Zítra to umím. Zítra? Ráno to umím. Zítra asi já to umím. Zítra Ani nepojíme, co já tak se kamarám.